Jak slavíte v kabině? Je to podobný chlapskám oslavám nebo máte něco specifického svýho? Po vítězném zápase v kabině máme vždycky pokřik, který řve náš masér a hodně si to užíváme. A na konci vždycky řveme, že jsme pražský vítec. Kdo od vás týmu střídá nejvíc holek? Tak my máme už ženáče v týmu, takže úplně holky nestřídají, ale určitě nejmladší člen v tuhle chvíli a týmu je Adam Václavík, zatím není pevně někde ukotven, takže asi ten je nejvíc do větru. Nosíte pod dresem spodní prádlo? Tak asi jak kdo a nekontroluji holky před zápasem, takže je to na nich. A ty? A já mám spodní prádlo. Kolik by jsi trefil z 10 střel na pouti růží? Já si troufám říct, že aspoň 7. A co vy a biatlon jako ženský tým? Olympiádu jsme velmi sledovali, hodně jsme fandili a největším fanouškem biatlonu je určitě Pivčo. Napíšeš do závorky, Pivoňková. Kdo ze světových biatlonistů je nejvíc přátelský a naopak nejvíc namyšlený? Já si myslím, že u nás to všechno funguje taková velká rodina, že to není, že by se tam pohyboval někdo extra namyšlený nebo tak. Všichni jsou přátelský a když se jich zeptáte na cokoliv, tak vám odpovědí a funguje to tam fakt jako taková biatlonová rodina. Mě by zajímalo, jestli si měníte dresy po zápase jako chlapi. Dresy si po zápase bohužel nevyměňujeme, protože máme jenom jeden dres na sezónu. Co si říkáš předtím, než přijíždíš na střelnici a jak se uklidňuješ? Neříkám si nic, víceméně se soustředím na to, abych se správně vydýchnul, abych snížil tepovou frekvenci a tak nějak se říká, že je dobrý nemyslet na nic, že ta položka musí uplynout a člověk si ji nesmí pamatovat, takže víceméně kontroluji dech a soustředím se na tu přítomnou činnost. Je ženský fotbal stejně kontaktní jako chlapský nebo je tvrdší? Tak hodně lidí nám říká, že na pohled je to daleko tvrdší a že do sebe víc zajíždíme. Jsem dostala žlutou o víkendu ve 20. minutě. Myslíš si, že dáš víc nožiček než já? Tak to si myslím, že ne.